Jak se mi povedlo v jeden den dostat ředitelskou důtku a pochvalu na jednou, jaký to mělo následky a jak jsem následně učitelku, co tohle způsobila, konfrontoval, menší spoiler, byla to mega trapná záležitost. Tohle všechno a ještě mnohem více uvidíte v dnešním videu, dávejte like, odběrem se přihlaste k té nejlepší rodině, všichni moc dobře víte, co chci říct, ale mám pocit, že někteří z vás to neberou úplně vážně. Dejte tam ten odběr! Pořizujte ten nejlepší merch na martingreep.cz a napište mi do komentáře, jestli jste i vy někdy dostali nějakou důtku nebo poznámku. Přemýšlel jsem, že bych udělal video, kde bych četl vaše bizarní poznámky, tak mi určitě napište do komentářů a my jdeme na to. Náš příběh začíná v době, kdy jsem byl na gymplu. Bylo mi 15 a jako druhý jazyk pro studium jsem si zvolil němčinu. To je jedna z věcí, které si zpětně mega vyčítám, protože druhá možnost byla španělština, což je jazyk, jenž disponuje výrazně širším polem působnosti, protože když se ocitnete kdekoliv na světě, kde vám nerozumí anglicky, tak je rozhodně větší pravděpodobnost, že budou mluvit španělsky než německy. A v Německu se zcela pohodlně domluvíte zase anglicky. Jenže Německo je samozřejmě za rohem, že jo? Ještě když jsem Plzně, takže jsem si piknul němčinu. A my, kámo, vyfasovali tu nejhorší učitelku, jakou si dovedete představit. Ježiš, to byla kráva. Budeme jí říkat Dagmar. Ta stará harpie bylo to nejvíc toxic stvoření, co jsem kdy potkal. Měl jsem spolužačku, po který se vozila tak moc, že v 16 měla ve skřínce schovanou láhev s vodkou a před každou hodinou němčiny si musela dát panáka, aby to nějak přežila, protože ta učitelka byla schopná slutshamovat holku za to, že si dala rtěnku. Doslova jedným spolužačce řekla, že vypadá, a teď cituji, jsou rtěnkou úplně jako děvka. A ne takovým tím sranda způsobem, ale takovým tím tahne mi na 70 a místo toho, abych se srovnala s tím, že už líp vypadat nebudu, budu radši schazovat mladý holky a z jejich úzkostí tím způsobených čerpat zahořklou a škodolibou radost. Již se nechám pohánět, zatímco se na mě tento styl existence podepíše asi jako na Palpatinovi temná strana síly. Její způsob známkování byl v zásadě podle nálady, takže na tom byla majorita třídy dlouhodobě blbě. Každopádně lidem, co si zvolili tento libozvučný jazyk, bylo nabídnuto, že mohou se školou do Waldmünchenu, města kousek za hranicemi, kde se nachází Jugendbildungsstätte des Bezirks Oberfass der KAB und CAJ Waldmünchen GGMBH, ve zkratce zrekonstruovaný klášter, kde se ubytujete jako na táboře a přes den tam po dobu jednoho týdne provozujete kulturní seznamovací a vzdělávací brikule s německými vrstevníky, co tam navezou společně s vaší třídou, abyste utužovali mezinárodní vztahy perspektivní mládeže. Pracujete na různých skupinových projektech v promíchaných partách, během nichž byste s těma lidma z Německa měli mluvit německy a zdokonalovat se v tomto jazyce. Ale protože je vám 15 a chcete na ty stejně starý skopčácký buchty udělat dojem, mluvíte celou dobu anglicky, protože jakmile zandáte větu v němčině, tak se vám vysmějou, protože se té řeči věnujete sotva rok a váš přízvuk a gramatika jsou při nejlepším úplně na hovno, čímž celý ten projekt postrádá na významu, že jo. Ale v tomhle věku vám jde, co se jazyka týče, pouze o jednu jedinou aktivitu a ta toho s učením se německy má pramálo společného. Chodilo se taky na procházky, natáčela se různá videa, prezentace, jak říkám, skupinové projekty. Každopádně nadešel poslední večer zájezdu a člověk si řekne: "A poslední noc, je třeba se trochu uvolnit a nebrat se tak vážně, žiješ jen jednou. A když tě holky z tvojí třídy, co se té výpravy účastnili, taky zvou, aby si strávil tu noc u nich na pokoji, tak bys byl asi úplnej imbecil, kdybys na to nekejvnul, že? Co by se asi tak mohlo stát? Rozhodně nemáš o pokoji vedle psychopatickou učitelku s paranoidně toxickýma tendencema, která by ti tak trošku mohla šlápnout do bábovičky, že? Ale na to prostě nemyslíš, když seš ve věku, kdy ti pohlavní orgány pumpují do těla testosteronový koktejl a tak se najednou přistihneš, která klepeš po večerce na dveře toho holčičího pokoje, kde jakoby nemáš absolutně co dělat, ale ráno se určitě stihneš zavčasu zdejchnout, tak co by se asi tak mohlo stát, že? Každopádně večer probíhal velmi příjemně, všichni se bavili, hrála se flaška a podobně, aby se pak rozhodlo, že se půjde spát a já jakoby z logistického hlediska a taky protože už bylo moc nebezpečný přebíhat zpátky na můj pokoj, byl nucen sdílet lože s jednou slečnou, kde ale neproběhlo nic, co... No, řekněme, že i po tomto večeru jsem zůstal tenkrát virgin, což se sice nemusí jevit jako důležitá informace, ale vězte, že pro účely příběhového progresu je. Mám pocit, že se mi uprostřed noci začalo chtít čůrat, byly tak 3 ráno a já se zvednul, vypravil se směrem ke dveřím, když tu se to stalo. Klika cvakla, dveře letí, Dagmar vchází do dveří. Rukou sahne po vypínači, najednou je všude světlo. Dvě holky se s brekem rozběhnou napříč pokojem a začnou se objímat a navzájem uklidňovat. Z jejich dialogu jsem následně vyrozuměl, že jsou absolutně traumatizovány, neboť se vedle nich zrovna souložilo. Nevím, jak na to přišli, každopádně
Já to nebyl. Dagmar mě chytá za ruku a táhne ven z pokoje o patro níž, kde jsem bydlel já. Bláhově se mé myšlenky ubíraly směrem, že mě akorát odvede k mým dveřím s lehkým pokáráním a nechá jít, leč se mnou ještě kráčela o několik metrů dál. Zabušila na úplně jiné dveře, načež následovala asi 30-sekundová trapným tichem naládovaná chvilka, co fílovala jako věčnost, aby se mi s lehkým zavrzáním pantů odhalila bizarní scenérie na druhou učitelku, co tam s námi byla jako dozor, která vlastnila podobné povahové i věkové rysy jako Dagmar. Budeme jí říkat Das Draperma. Das Drapermu jsme s Dagmar evidentně probudili v té nejlepší kondici, neboť nám otevřela v tom nejvíc bába pyžamu, jaký si dovedete představit. Prsa někde u kolen a vlasy jí lemovala jedna natáčka vedle druhý. Podívej se, co jsem ulovila na holčičím pokoji. Zavřeštěla vítězoslavně Dagmar, třímající mou paži. Das Draperma se tvářila úplně přesně tak, jak byste čekali, že se bude tvářit starý člověk, který ho ve tři ráno vzbudí bušením na dveře uječená kráva s mladistvým delikventem po boku. Se zmateným výrazem zaboukla zase dveře a se slovy tohle bude mít ještě dohru, mě Dagmar hodila do mého pokoje. A protože na naší izbičce záchod nebyl, další výprava ven už nepřipadala v úvahu a mě se stále chtělo čůrat, byl jsem nucen to poslat do umyvadla, co spočívalo na pokoji u dveří. Mě teďka došlo, že já jsem se další ráno vzbudil trošku dřív než všichni ostatní a šel jsem se projít po chodbách, abych následně i přes zavřené dveře ostatních pokojů vyrozuměl, že za nimi probíhaly různé dialogy, během kterých padly hlášky, jako například, jako já jsem fakt netušila, že by tohle Martin udělal. Já jsem na něj fakt jako změnila názor, já jsem z něj strašně zklamaná a já úplně, že... What? Co se to děje? V pátek ráno jedem zpátky do Plzně. Atmosféra během jízdy housne a Dagmar mi odpoledne při vystupování z autobusu řekne, ať rodiče dorazí v pondělí do ředitelny. A já si přísahám Bohu myslel, že si dělá prdel. Tou dobou se už samozřejmě legenda rozkřikla a celá škola byla přesvědčená, že jsem tam pořádal Bůh ví jaký bohemský bakchanálie. A říkám vám, že je málo věcí, co hitujou tak blbě, jako když jste na střední, všichni vás mají za brutálního klátila a vy v hloubi duše víte, že jim vůbec nejste. A když se snažíte spolužákům vysvětlit, kámo, já tam fakt nic takovýho neprovozoval, tak všichni odpovídají. Ale to víš, že jo, Martine, to víš, že jo, no jasně. Kurva! Starci na chmelu hadr, fakt ty vole, kdo ten film viděl, tak mě perfektně chápe. V pondělí přijdu do školy a během hodiny se mě vytáhne Dagmar na chodbu s tím, že mám vytočit na telefonu maminku. Zatímco telefon zvoní, zeptá se, Martine, kolik ti je? 15. A kolik je jméno té holčiny, se kterou jsem údajně provozoval i chuchu? Ty je 14. Takže ještě pod zákonem, co? Co? Jak to souvisí? Co? Máma to zvedá. Dagmar si ji společně s mým tátou zve na kobereček. Po té hodině volám o přestávce mámě s tím, že to je skurvní spiknutí a že tam žádnej koitus fakt neproběhl, aby se mi dostalo odpovědi. Vážně, Martínku, já ti nějak nevím. Opravdu, jsi si jistý? Následující den si prošli moji rodiče uličkou hanby. Když dorazili do ředitelny, čekala tam na ně jak hlava školy, tak Dagmar. Ředitel se jich ptal, zdali se mnou nemají výchovné problémy, jestli na mou osobu nemají upozornit příslušné orgány a pokud mě nezvládají, ať to neváhají říci! Další ráno při hodině němčiny dorazila Dagmar do třídy s doprovodem pana ředitele. Ten si mě zavolal před tabuli a prohlásil, že za ty ohyzné činy, co jsem za hranicemi napáchal, mi uděluje ředitelskou důtku a zákaz vstupu do Německa se školou, dokud se to paní profesorka Dagmar nerozmyslí. Co ale následovalo, byl ten opravdový bizár a fakt si počkejte až do konce, stojí to za to. Když se totiž pan ředitel dostavil zpátky do ředitelny, otevřel počítač, aby mu v mailové schránce cinkla nová zpráva, která pocházela z organizace, co pořádala recitační soutěže, že se jistý Martin Hložek umístil v této disciplíně na celostátní úrovni velmi vysoko a že by bylo záhodno jeho rétorické schopnosti ocenit ředitelskou pochvalu. Asi se mi tedy nebudete divit, že když mi pan ředitel s propoceným čelem a nejistým výrazem ve tváři krátce na to předával znovu před celou třídou toto ocenění, nedokázal jsem se ubránit jistému škodolibému úsměvu. Jenže to pořád není všechno. O půl roku později totiž pořádalo naše prestižní gymnázium další výpravu do Německa. A komu svěřili výběr žáků, co tam pojedou? Správně, Dagmar! Ta si mě pak během jedné hodiny vzala stranou a řekla mi věc, kterou nikdy nezapomenu. Víš, Martine, ty jsi v tom Německu s těmi Němci... Němkami. Cože? Nic. Zkrátka se tam s těmi místními hrozně hezky komunikoval a to video, co jsi tam natočil, bylo skvělý. Nechtěl bys tam jet znova? Já myslel, že se poseru. Napište mi do komentářů, jak byste reagovali vy, protože mě tahle nabídka zanechala absolutně beze slov. V následujících sekundách mi hlavou proběhlo... Pro boha živýho? Ty...
Ty seš úplná kráva! Jak je tohle vůbec jenom možný? Jak bych jenom mohl všem ukázat, že seš úplně mimo? Že jsi nechutná prospěchářská kun... co mění názory na lidi podle toho, jak se jí to zrovna hodí. Jak bych to jenom mohl všem ukázat? Jasně, že s váma pojedu znova. A tak jsem jel se školou do Německa znova. Tentokrát se to sice obešlo bez jakýchkoliv průserů, respektive se na žádný nepřišlo, ale když jsem pak po několika letech potkal Dagmar na chodbě školy během dne otevřených dveří, slušně se mi pozdravil a chtěl si s ní promluvit, prohodit pár slov. Konec konců měla na průběh mého studia nemalý vliv, ale když si mě všimla, ani se mi nepodívala do očí, jen se kvapně odšourala schovat do výtahu, aniž by mi řekla cokoliv nazpět. A já si najednou uvědomil, jak cenná lekce tohle byla. Když nad vámi někdo má moc, která je založena na strachu, pak takového tyrana dříve či později čeká pád. Na jehož konci z něj nezbude vůbec nic, jen malá, bezmocná existence. Avšak ti, co se mnou vždy jednali s respektem, jako se sobě rovným, ty jsem nikdy cenit nepřestal a nemuseli to být nutně jen učitelé. Pište mi do komentáře vaše zkušenosti a důvody, proč jste dostali důtku, nebo mi tam napište poznámky, co vám nadělili do žákajdy. Pořizujte nejlepší merch na martinkreep.cz a zatím papa. A dávejte like a odběr!